No letos je ta trať hodně mokrá. Už to jedu asi po 70. za ty 4 roky. A je tady potřeba dát do velkého majzla. Je i dobrý třeba některý ty výzvy vynechat, protože hodně rozhodují gumy a hodně rozhodují zkušenosti. Že v tomhletom počasí třeba ta část tratě, která je kolem propasti, žene auto jako doleva, jo, a když prostě nejste na to zvyklí, tak je třeba lepší si říct, tudy nepojedu. Což doporučuju. U té terénní jízdy vždycky je potřeba za prvé opatrně s plynem, protože kdo jede rychle, tak nedopadne dobře v terénu, takže vždycky pomalu. A když je takovýhle počasí, tak zvlášť. Jízda na mokru, v terénu samozřejmě. Prostě vyžaduje víc cítit plyn a míň používat brzdu. Já to mám docela rád, protože se tak jako zpomalí čas a uvědomuji si vždycky, že i když řídím auto, který toho zvládne mnohem víc, než si vlastně člověk dovede představit, protože moje zkušenost je, že všechny ty auta daleko za hranicí mojí závratě jsou schopný ještě pracovat. Tak u té jízdě na mokru a na bahně si to uvědomuju víc. Ale mám to rád, protože to jsou ty podmínky, pro které jsou tyhle auta vyrobené.